co to máš s rádiem? Odvezu ji domů. Co? Je to holka toho děsnýho vola, ať jde po svejch. Prosím tě, vystup si, Miles, jo? Je to má šance, pochop to. Šoupni dozadu, já budu... Říkal jsi šoupni dozadu? Já jsem vpředu. Nikam jí šoupat nebudu, vystup si z auta. Proti zákonu Mejdanu. Jakým zákonu? Napřed v dolky, potom holky. Miles, prosím tě, vystup. Jasný? To mi nemůžeš Vypadni udělat. Vypadni z mýho auta, hned. Mikaelo! Já jsem Sam. Vitviki. Nedostal jsem tě do průšvihu, co? Ne? Napadlo mě, že by ses chtěla svíst. Teda myslím, jako svíst domů. V mým autě k tvýmu domu. Tak pojď. Takže... Nemůžu uvěřit, co se to děje. Můžeš se schovat, jestli chceš, neurazím se. To ne, já nemyslela tady s tebou, ale v jaký jsem situaci. Je stejná jako vždycky, nejspíš mám slabost pro frajery s pevným břichem a hodně silnejma svalnatejma rukama. Jo, tak. No, tohle auto má pár novinek, to světlo a diskokouly. Světlo se odráží v kouli. Jo. Ty jsi letos ve škole novej? Je to tvůj první rok? Ne, chodíme do stejné školy už od první třídy. Fakt? Jo. Ne. Jo, už dlouho. A jsme spolu někdy ve třídě? No jo, dějepis. Anglina? Výtvarka, matika, fyzika. Sam. Sam, jo. Sam Wilkicky. Vitviki. Já vím, omlouvám se. To je v pohodě. Já tě nepoznám. Jo, to nic, to je pochopitelný. Ale ne, no tak. Promiň, ještě to trochu vychytávám, nový auto. To rádio je to starý rádio. Hele, to není naschvál, já to rádio nemůžu vypnout, to bych na tebe neskoušel, fakt. To není nějaký romantický trik, co bych na tebe hrál. Ne, že bys nestála za to, abych to zkusil. To je jasný. Já jsem tvůj přítel, ale ne v tom romantickém smyslu. Zamilovaný přátelé, tohle dělej, teda já nejsem ten typ přítele, teda mohl bych, ale... Otevři kapu. Ty kráme, zmlkni, Pěkný výfuky. Máš tu dvojitý karburátor, to je dost dobrý. Dvojitej? Stříká to tam benzín, abys mohl jet rychlejc. Stříká to. Zdá se, že to máš v rozdělovači uvolněný. Jo? Jak to víš? Od táty. On byl blázen do mašin, víš? Všechno mě naučil. Umím to rozebrat, vyčistit a zase složit. To je divný. Neřekl bych, že seš na auta. Pane Bože. Pravda je, že se tím nechlubím. Kluci nejsou rádi, když víš o autech víc než oni. A zvlášť Trent. Nesnáší to. No, mě nevadí, když ženský makají na mý mašině. Vlastně to mám rád. Jo, nahodil bys mi to? No jo, jo. Díky. Žádný problém. Jen si říkám, když je Trent takovej pitomec, proč s ním teda chodíš? Hele, víš co? Já radši půjdu pěšky. Hodně štěstí s autem. Jak chceš? Chůze je zdravá. Ne, naskoč, prosím tě. Musíš mi naskočit, nenech ji odejít, naskoč. Prosím tě, naskoč. Počkej! Jsme tady. Já jsem se bavila a tobě děkuju, že jsi mě vyslechl. Jo. Ty myslíš, že jsem hloupá? Cože jsi? Ne. Já myslím, že v tobě je víc, než to vypadá. Tak jo. Jo. Takže ahoj ve škole. Jasně.
bylo blbý. To byla přece blbost. Víc než to vypadá, to jsou jenom keci. Miluju svý auto.